Házenkáři Rožnova hostili v posledním domácím zápase sezóny Béčko veselé. Zatímco lídr Severomoravské ligy Rožnov bojuje o postup do vyšší soutěže, rezerva Veselé je na chvostu tabulky. Přesto byly první minuty utkání hodně vyrovnané. Začátek sice patřil domácím v modrých dresech, ale ve čtvrté minutě srovnal Horák na 3-3. Pak šla Veselá dokonce do vedení. Po faulu na Horáka házel sedmičku Kachtík a nejlepší střelec hostů překonal rožnovského gólmana. V zápětí se na straně domácích trefil Závorka a bylo to 4-4. Rožnované ale věděli, že nemůžou prohrát. Černoch parádní brankou ještě naposledy udržel Veselou ve hře. Potom se slova ujali nejlepší střelci domácích. Na pravé straně úřadoval Křenek, který dal v zápase 12 branek, a na pravé spojce Martinát. Ten skóroval 9krát. První poločas Rožnov vyhrál 24-12 a nakonec porazil Veselou B vysoko 45-23. Poslední dva zápasy hraje venku, nejprve s třetím Ačkem Veselé a sezónu končí na hřišti posledních Klimkovic.